Materiál číslo 27, zpráva o činnosti Rady města Tišnova, k dní 8.9.2015. Otevírám rovnou rozpravu členů zastupitelstva tohoto materiálu. Prosím o vaše dotazy. Nevidím žádný zájem. Vidím? A, Zdeněk Konický? Strana 20, od 13. Závěr hodnotící komise na nákup vozidla v městské policii. Musím se chtěl zeptat, v čem bylo naše policisté jezdit, v jakém autě. Dáči je dokrát? Jo, přesně tak. Musím tě, že jsi členem výběrové komise. Byla vybrána dáče Rocker, je to velký auto, akorát tam byl z začátku problém, nebo byl tam problém s tím, že nebylo možno dodat tu dáči s tím motorem, který se původně vybral, ale našla se varianta vlastně motoru slabšího, ale jinak to vozidlo splňuje veškeré účely i po stránce zákona, i po stránce všeho, tak jak by to mělo být. Děkuju. Honza Šnerec se hlásil. Jsem řečil to taky, ale ještě na straně 7, bod 35, vyhlašovaly se záměry na změny nájemních smluv na ulici Klášterská, Tišnově, kde se bude měnit, promíjet nájemné za měsíc červen, srpen, září. Jsem se chtěl zeptat, jestli už to bylo v radě, nebo to ještě visí ty záměry, v jakém je to stavu. Pak následně se zeptat, jak se tomu rada postavila. Protože v minulosti jsme tak nějak přistupovali, že jsme se to vždycky pokusili nějak ustát, protože je to konstrukce, který plán bylo, aby se z toho nestalo precedens. Já se domnívám, že to v radě bylo, ale přesný závěr nechci to teď nějak střílet od pasu, takže není problém se na to. Myslím si, že to bylo v radě. Já jsem tady máme radu poslední. No to já jsem to nenašel. První záznamové se domnívám, že to bylo, ale ten výsledek raději ti ho pošleme mailem. No? Pak po... Můžu pokračovat? No. Pak na straně 9, bod 5. Ano? Zavíral se s městským kulturním střediskem smlouva poskytování podpory provozu informačních technologií. Čeho se to týkalo? Tomáši, prosíte? Týká se to provozování v rámci knihovny. Čili tam je velká počítačová síť, kde vlastní ajťáci, jak už je řečeno, to mají ošahaný problém, takže se zajistila ta spolupráce mezi městem a městským podílným střediskem na bázi podpory počítačové síť. Ten informační kiosek tam je dole, jako v tom dejku, nebo ta obrazovka, co tam ještě je. Jsiš v Jamborově do mě? A teď se ptáš na co? No, jsi to vražil po nějakým takovým... Dobro. Pan ředitel, že tady není. Je tady. Ale to je to po nespravě. Je tady? To je taky pod. Takže dobrý, krásný. Považuji rozšířit. Vím to, považuji rozšířit. Ano, pan ředitel toto kvitoval, že bude patřit tento infokiosek pod městské kulturní středisko, protože to chce rozšířit o různé akce i předprodej vstupenek pro informaci občanů. Nejenom tišnovských, ale i mimo tišnovských. Mm-hmm. Děkuji. A tak jsem měl... Ještě jsem měl jeden, já jsem ztratil. Tak než to zajde, to už to mám. Strana 19, bod 5. Výběrová komise na konkurs ředitel mateřská škola. Jenom jsem si to zvedl, protože to řešili na schůzi strany demokracie, že tam vlastně paní Šárka Ondráčková, s čím to samozřejmě nemám problém, ale spíš protože vím, že už nepracuje v té pozici, které pracovala, si s tím bude nějak došít. Protože si nejsou úplně jistý, jestli teďka v souvislosti se zákonem, protože ona tam tím pádem už asi není jako vedoucí pracovník ve školství. Poprosím pana radního.
Tenhle dotaz zazněl na té výběrové komisi. Paní Jonášová z krajského školského úřadu konstatovala, že můžeme paní Šárku Ondráčkovou stále považovat za odborníka, že to není v rozporu legislativu. Dobrý, děkuji. Děkuji. Další dotazy? Soudy? Není tomu tak. Ptám se tedy veřejnosti na dotazy ke zprávě o činnosti rady. Je nějaký dotaz? Nevidím. Takže nechám tady hlasovat o tom, že zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí zprávu o činnosti rady města Tišnova k 8.9.2015. Kdo je pro? 12. Všichni přítomné. Děkuji vám.